Já vás vítám a zdravím na našem videu, které jsme se rozhodli pro vás natočit. Já jsem Katka Grunová a tohle je můj host dnešní, hostka, jak se říká teď, Eva Skýbová. Dobrý den, zdravím vás všechny. My se dneska vlastně uvidíme, kam nás to zavede, ale chceme se pobavit. Mě by zajímalo, Evičko, jaká je tvoje cesta, jestli bys to mohla sdělit tady divákům, jaká je tvoje cesta za takovým, jako řekněme, sebepoznáním a něčím, co můžeme říct jako cesta k sobě. No, to je zajímavé. Cesta k sobě je vlastně podle mě, o čem ten život nakonec vlastně celý je. Já se krátce představím, jmenuji se Eva Skýbová a včera jsem měla narozeniny 41 let. Mám 3 děti, 11, 9 a 6 let a vystudovala jsem ekonomickou školu, tady vysokou v Brně, ale mezi tím, potom jsem pracovala v různých právě ekonomických záležitostech a pak jsme se s manželem rozhodli, že budeme mít děti a od té doby vlastně, už je to teda 11 let, co mi narodila první dcera, tak od doby, co vlastně děti nám vstoupily do života, tak ten život se začal úplně měnit a začaly mě do života chodit úplně nové oblasti, které bych mohla poznávat, než předtím třeba ta ekonomie a různé takové logické věci a podobně. No a první takový větší zlom v tom sebepoznání nebo v tom, co jsem začala zkoumat, byl, když naší druhé dcerce byl zhruba rok a do té doby jsem nějak zdraví brala tak nějak jako, že nějak vědomě, řekněme. Ano. Všichni jsme si přáli zdraví, že, ale jako nebylo to takové uchopené, nezajímala jsem se o výživu, nějak o duchovno vůbec ne a spíš mi ty lidi připadali jako blázniví a podobně. No a když byla moje dcerka druhá kolem, ještě neměla ani rok, tak právě začala mít zdravotní potíže. Začala mít průjmy, začala hubnout úplně z takového krásného, normálního baculatého miminka, jako teď asi je tady Julča. Tak jak jsme vlastně přestali, jak jsme přešli na umělou výživu nějakou, tak když si to tak zpětně zhodnocuju, tak začala mít potíže. Začala hubnout a začala hlavně mít průjmy. Ze začátku úplně tak to nebylo pozorovatelné, ale nebo tenkrát jako neznala vůbec absolutně, tak kakala třeba 2x, 3x denně, no tak ze začátku to bylo takový po 2 měsících třeba, tak jsme to ještě tak brali, že dobře, tak manžel je třeba hubenej, tak paní doktorka taky jako nepřisuzovala tomu velký význam. Pak to byly už 4 měsíce, no a to dítě začalo vlastně už ubývat na váze a třeba až 5x denně ty průjmy. Ano. No, ale i přesto, ještě ty 4 měsíce... Ještě to neťuklo. Ne, ještě ne. A už to muselo dozrát vlastně asi do půl roku takového stavu, kdy jsem si říkala, mně se to dítě asi ztratí před očima. A paní doktorka právě. A máte nějakou v rodině jako tu intoleranci nebo alergii? A já, ne, ale vlastně později se ukázalo, že samozřejmě ano. Ale takže to neuchopení a taková určitá laxnost tenkrát paní doktorky mě vlastně vyburcovaly, což bylo vlastně to nejlepší, co se mohlo stát. A já jsem začala studovat, mě vždycky fascinovala jako medicína nebo tělo jako takové. Jsem začala studovat různé
tyhle záležitosti dostala jsem se náhodou, tak jak to bývá, že náhody mi začaly chodit do života a dostala jsem se přes Jonášovu metodu, přes metodu doktora Jonáše Joalis k paní, která té terapeutice, která ovládá prostě intuitivní napojení, automatickou kresbu, tak tenkrát jako to pochybování o to úplně tak jako, aha, tak jakože, co to zrovna se tady děje. Hlava byla silná. Hlava byla velmi silná. Nicméně paní na mě zapůsobila a byla natolik přesvědčená, že řekla, vaše dítě potřebuje bezlepkovou, bezmléčnou dietu, naprosto, 100% aspoň 2 měsíce a pak uvidíme. A protože tenkrát byla malá, já jsem s ní byla doma, tak jsem to začala aplikovat. Dostali jsme i ty kapky Jonášovi na očistu. No a vlastně ještě bylo paradoxní, že zrovna v té době já jsem ještě paní doktorku požádala, ať ty testy udělá. A vyšly v pořádku pro tu moji holčičku. To bylo vlastně ještě na tom nejzajímavější, že kdyby jsme drželi to schéma té klasické medicíny, tak výsledky aspoň na tom mlíko byly v pořádku a vlastně bychom se neměli čeho chytit. Když jsme nasadili i my jsme totiž, už si vzpomínám, my jsme nasadili prvně tu nemléčnou dietu a tam se to stabilizovalo tak, že aspoň přestala mít průjmy na nějakou dobu, ale pořád nepřibrala ani gram. A to už měla přes rok a 2 měsíce. A řekněme, že třeba 4-5 měsíců téměř nepřibírala nic, jo. Takže byla úplně už jako vyhubla. No a až jsme k tomu přidali tu bezlepkovou dietu, tak během 6 týdnů to dítě začalo být opět úplně maximálně živé, tak jak jsem ho znala předtím, holčičku teda. Tak potom a začala přibírat. Postupně ta váha se jí zvedla během potom těch, 2-3 měsíců. Takže to bylo tak radikální změna, zásah a jasná pro mě zpráva. Takže já jsem si potom u doktora Janáše udělala i takový kurz, kde jsem se zajímala, jak funguje to tělo, ta somatická záležitost. No a to byl vlastně takový odpis přes to zdraví toho dítěte. A začali jsme se lépe stravovat, potom jsem se pustila do i výživového poradenství, studovala jsem to, různé další potraviny jsme zařadili, samozřejmě s tou bezlepkovou dietou se to nabízí, protože už jsme potom nejedli každý den jenom chleba, rohlíky, ale zařadili jsme různorodé potraviny, což je vlastně velmi obohacující z toho výživového hlediska. No a zůstali jsme u toho, ne, že bychom byli bezlepkoví, ale k mléku jsme se teda už nevrátili. A jako klasickému, nebo třeba ho koupíme jednou za 14 dní, ho třeba koupíme nějaké bio, ale běžně s ním nevařím. A zajímavé ještě je, že to mléko jako takové má celou škálu těch produktů, takže třeba ty zakysané výrobky, nebo máslo, nebo smetana, vychází při tom testování jinak, než samotné mléko. Takže my běžně máslo používáme. Ano, takže jenom klasické mléko teďka nepoužíváme. A třeba tvaroh, ten taky nepoužíváme. Ten vlastně vychází, že je konkrétně pro to naše tělo jako neprospívající. No, ale lepek právě takže ještě to bylo tak, že půl roku jsme byli v takovém velmi tvrdém režimu s tou holčičkou, co se toho jídla a té výživy týče. A potom už se to spravilo natolik, že jsme mohli zařadit i ten lepek. A je teda pořád, teď je jí 9 let, a je štíhlá, ale energie má nejvíc celé naší rodiny, takže... To musím potvrdit i u našeho prostředního, protože on je na tom vlastně stejně. Je nejštíhlejší a nejvíc energie má, Toníček. Já si osobně myslím, ona se nabíjí pohybem, ta moje holčička, a teďka si nedávno přála takový hopsací balón, na kterém se stojí.
A ona na něm skáče vlastně po celém bytě, udělá spoustu koleček a dobíjí se tím podle mě. Ano. Kromě toho čerpá energii jako z jiných zdrojů, když jdeme na procházku a ona 3 hodiny pobíhá a hopsá, tak přijdeme domů a ona je vlastně nabitá, ne nabitá. Najezená, dosycená. Takže tohle prostředí moje dítě vlastně i ve všech ostatních aspektech je jako takový největší učitel těchto nadsmyslových věcech, řekněme.